Dobrý den, přátelé, je 29. listopadu 2023 a prosím vás pěkně, už mám od rána kupu zprávíček od vás, tak schválně to jen takhle pípnu z auta, jestli dejte někde, když tak do WhatsAppu mě znáte, nebo kamkoliv, to je jedno, protože dneska skutečně byla tak strašně výjimečná noc, jako úplně. Teď mě psal kolega Sopavská, že tam měl minus 13,1. Já jsem vlastně včera večer, když jsem přijel domů, měl jsem nějakej 6 pod nulou. Pak jsem měl 5,5, pak dokonce 5. A o půl noci tam bylo nějakých 8. A za 10 minut 2 ráno, vlastně z úterka na středu, tam bylo 10,5 mrazu, 10,5 tam bylo pod nulou, jako. Říkám, tak pěkně, tak zaplať pán, že jsem všecko dopakoval, v neděli pohoda všecko dořejval a myslel jsem si, že jakoby konec. Ráno o 5:30 koukám na historii a ve čtyři hodiny, 10 minut, přátelé, jsem měl 15 pod nulou. A potom zase už ráno v 6 bylo jenom 6,5. Prostě to byly takový strašný výkyvy. Jak prostě se asi vždycky vybralo, šel měsíc, nešel, prostě tak strašný výkyvy, že u nás v tom údolí, v tom doliku, si nespomínám, kdyby 28. listopadu nebo 29. vlastně ta noc se překlenovala, že jo, tak si nespomínám, že by bylo 15 pod nulou. Snad copal mi dělám tak, že by na konci listopadu bylo 15 pod nulou, tak to si fakt nevybavuju. Když tak někde napište na WhatsApp, na Messenger, kamkoliv něco, kolik jste měli, nebo jestli takhle prostě sledujete prostě pospátku tu historii nějakým způsobem, jako jestli takovýhle mrazy skutečně jako vás někdy potkali, ale já si 28. listopadu nevybavuju, že bych měl 15 pod nulou teda jako. No zaplat pámu, že jsem v neděli všechno nahasil do textilie jako. Protože koukám, má to stejně přetrvávat, ve dne v noci mám mrznout, jako žádný oteplení teďka ve výhledech tam nějako nevypadá, jako, takže fakt jsem strašně, strašně rád, jako, že to teda mám, jako, 15 pod nulou, masakr teda. Tak dejte někde znát, schválně jsem na to zvědavý, jako, jak to valilo u vás teda, ale tohle jsem fakt jako nečekal. Věděl jsem, že bude mráz, protože na moje místo, přátelé, zapovídali 7 stupňů pod nulou. Takže u mě to mám 4 stupně navíc, o tom vím, o tom žádná, o tom, jo, není co gádat prostě, jo. Tak to máme 8, 9, 10, 11, na 11 stupních dobrý, jako jo. Ale že ještě to půjde na 15, že až takhle o tolik, jako, takovej sekanec, jako jo. Tak jako masakra, jako no. Nemůže člověk na to dát vůbec, na ty předpovědi, na to vůbec já nedávám a hlavně vím, jak se dochová v té mojí místě, jako jo. Ale 15 tonů bylo dost, jako. Přátelé, nebudu to protahovat, dejte někde znát, tímto se s vámi rozloučím, ať zapalmujem celé Česko, přátelé, a tímto zdravím všechny palmiáře, zdravím všechny palmiářky, zdravím všechny milovníky exotických rostlin a přátelé, zatím ahoj a mějte se a dejte znát, čau, ať se daří, čau.